Hola, señores, señorinas, amigos, chiquitas. Tak já vás zdravím, tentokrát ne z Mallorky, ale zdravím opět zpátky u nás na zahradě. A musím říct jednu věc, že není nic krásnějšího, než odjet na exotickou dovolenou a vrátit se zpět opět mezi exotikou. A teď, když se podíváte, tak rostliny opravdu v této době vypadají prostě nejhezčí vždycky v září. Třeba tady tahle Washingtonie. Přátelé, tahle Washingtonie je v zemi už od roku 2012. Jo? Já vám klidně můžu tam ukázat potom fotky. Ale ten kmen byl tak veliký. A pojďte se, jak se krásně vybrvila. Pojďte se na ty nové listy tady. Tohle Washington je robusta. Možná si troufám říct, že má něco i s filifery, takže i teoreticky by mohlo jít o filibustu, protože ten kmen je fakt masivní. Jo. Nádherný kmen. No a takhle vypadá naše filiféra. Už je to skoro rok, co jsem na ní udělal ten zákrok tady dole. A ta jede prostě nádherně. Další nové listy. Tři nové tam má. Takže a i dokonce v banánový gencete Venticosum aureli mi dělá letos radost. Ale tady moc nerostou. Rostou tady strašně pomalu. Jo, věřte, nevěřte, a teď se budete smát, tenhle banánník má 7 roku, jo. Tady rostou prostě podhoří beskyt strašně pomalu. No, ale krom toho vypadá to, že všechno je v cajchu. A i dokonce teď ten Axcam pestis tam vyhadila nové listy, už třetí tuším, nebo čtvrtý letos, takže taky dobré znamení, má se tady dobře, tady pere slunko celý den, takže tak, no, takže prosím vás, sezona ještě nekončí zdaleka a jak vidíte tady na naší obloze, přivezl jsem vám tady trošičku sluníčka ze Španělska, takže užívejte, přátelé, užívejte léto, protože za několika málo týdnů budeme muset zase začít pomaličku, ale jistým způsobem zimovat. Věřím, že se do toho nikomu nechce, i my. Nechce se mi do toho, protože toho všechno musím zakrývat. Ale přeju vám, ať si užíváte to léto, jak nejvíc to jde. Ať vám to krásně roste, tak jak to nám roste tady. Máme brachiu, Edu list, jak má krásné nové listy tam. No. Butia odorata. Cikas, se dívejte, kolik nám vyhodil cikas listu. No, Tachycarpus fortunei. Jubaja. Tady máme buty. A krásně jede, a i ten kmen prostě roste, neskutečně porostla. Tady máme Wagnerianus, tahle už se nám zhotovuje, to je naše 33 letá rostlinka ze semínka, ze Sočí. Takže už konečně roztahuje listy a už, myslím si, že už dokonce už zakořenila fajně. A tady máme náš Wagner. A na jaře přesazený hybrid Tachycarpus fortunei krát Tachycarpus princeps a ta už nám tlačí dlouhý list, takže ta už zakořenila a ta už pojede pěkně. Dějte se na tu barvu. Takže přátelé, užívejte a přeju všem krásný zbytek léta a pokud možné bez jakýkoliv stát, ale jen
aby byly vaše rostliny krásné. Takže exotickým rostlinám zdar, střídku, mísku v Podhoří Beskyd. Ať se vám daří.